také ministra obrany pana Martina Stropnického. Dobrý večer. A pana generála Františka Malenínského, zástupce náčelníka generálního štábu armády České republiky. Dobrý večer. Poprosím jako prvního o slovo. Se zřejmě chystají spojené, nebo jsou často spojené výzvy s násilím. Jestli je to skutečně dobrý obraz České republiky v tomto směru? Děkuji. Není, takže lidé mají právo vyjádřit svůj názor, mají právo vyjádřit svůj postoj, ale platí, že je potřeba dodržovat zákony České republiky. A není, takže lidé mají právo vyjádřit svůj názor, mají právo vyjádřit svůj postoj, ale platí, že je potřeba dodržovat zákony České republiky. A naše cvičení přesně odpovídá tomu, co schválila vláda a parlament České republiky.